Takže čau, mé jméno je Niko a já vás vítám u tohoto dalšího videa a právě si tu točíme, jak tu krásně čvachtá ta vodička, jak to tu teče, jak to tu sviští. No, nic, měli bychom se na to asi vysrat. Každopádně posledně jsme skončili teda tady, v tomhle hrozném sklepení, zavři ty dveře, to jsem nechtěl. A mizíme odsaď. Takže natočíme si, jak jdeme do schodů opět. A já doufám, že tu... Počkat, teď mi to došlo. Přivezli tady nějakého chudáka na kolečkách, zhodili ho po schodech dolů a vozík tu nechali. Až takový zmrdi to jsou. Tak, teď kde byla tady dispečerská kabinka? A kde byl ten špek? Teď co nahrajeme si, jak sem vcházíme? Kde pak byl ten špek? Takže levou myší začneme hackovat. To snad na... Co nám to bodáš, ty šulíne? Já nejsem tvůj son. Já nejsem tvůj syn, sakra. Zas ten neúchyl. Jo, ode mě, žide! Máš tak strašně gumový ksicht. Přišli na party. Ty vole, svaťa, svat? To je svat? A co se... Jo, tak ty jsi jenom jiný bomby. Zastřel, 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 utek! Nepřežil. Jak to, že ani jeden nepřežil? Tož utíkali? Utíkali. Pak to tedy nechápu, absolutně. Proč ani jeden nepřežil? Tož měli zbraně, měli všecko a stejně to posrali. No, tak jako... Volejte si v dnešní době na pomoc policii. Takhle to dopadne. Kde to jsem zas? Na lehátku. Jasně. Ano, jsem na lehátku. Ještě mi řekněte, že nemám moji videokameru. Že mi ji zabavil. Čověče, nechal nám ji. Tak je to týpek. Možná ještě budeme kamarádi. Takže natočíme si tady tu místnost. Objednali jsme si 5hvězdičkový hotel a zatím nám nechali jenom takovýhle sračky. Tak a slyšel jsem, že máme nějaké poznámky. Kněz otec Martin. Mě jsem přivedl, aby mi něco ukázal. Myslí si, že budu svědkem něčeho silného. Fakt? A čeho? Co se mi snaží vnutit? Tento doktor Wernicke je středem toho, co se zde posralo. Ano, posralo se zde úplně všechno. Běhají tu naháči, běhají tu úchylové s gumovým ksichtem a jednoho pořádného mají ve sklepení. Ale jdeme dál. A zemřel před více jak 10 lety. Odpočívej v pokoji, říká krev na stěně. A nic jiného tu nemáme. Rest in peace. Odpočívej v pokoji. To si natočíme. Rest in peace. Odpočívej v pokoji. Tak, jestli tady chcípnu, tak tady bejt nechci. Počkej, tebe si natočím. Děkuji ti. Jsi velmi laskav. Budeme tady kamarádi? Taky jste tu ve vězení? Vypadá to tu na nějaké šílence. Kamo, kam zdráš? Ježíš, to je debil. Budeme tady s váma kamarádi? Ježíš Maria, kluci, nebudu rušit. Hej, kamo! Ten vyběhl, jako kdyby tady byly rohlíky ve sklevě v Kauflandu. Jenže tohle není Kaufland, ty svině. Co mi léš? To bych všechno měl asi točit, že? Chudák na křesle. Co děláš? Tak jsi debil? Ona tě nepodvádí jen tak, víš, to bude mít důvod. Co máme teda udělat? Co je naším úkolem? Tady nemáme žádný úkol.
tak jako what the fuck? Doufám, že jste se lekli. Rybí ksicht! Vidíte to? To normálně vypadá jak Slark. Z Doty 2. Rybí ksichte. Toška máme jít tedy. Tady to někdo dokonce poškrábal. Zabušíme? Nic. Tak nic, no, ten tu furt chodí, bude se mlátit do hlavy. A co my, můžeme teda někam zdrhnout, nebo... Nebo co tady budeme dělat? Jako, já tady těžkou party rozjíždět nebudu. Co, kluci, chcete pustit? Co si dráždíš, Karla? Nech ho v pokoji. Nech ho chvíli v klidu. Kámo. Co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Tebe by neměl nikdo srát. Tak, a my jdeme dál. S naší videokamerkou. Co to kurva bylo? Hej, ty taky vypadáš docela slušně. Čekej, tak co teď teda? Myslíte, že tady? Ne. Tak jako co ty tam, ty se tam furt budeš mlátit do hlavy? A my? Počkat, možná tady. Tož. The fuck? Jo, tady už jsme byli. The fuck, the fuck? Tak jo, takže marně tady prohledáváme cely. I pod něj si asi radši lehat nebudu. Počkat. Kámo, co ti udělali? Bys tak ti naháčí, že jo? A tady na té straně jdou otvírat dveře. Tady. The fuck? Tady si někdo udělal díru. Nechoďte za mnou. Tudy se neutíká. Do prdele, kámo. Proč máš tu svěrací kazajku? Ne, já jsem tu jenom na návštěvě, já jsem tu novej. Já ještě neznám ty vaše zvyky a tradice. Co je, co jsi chtěl? Když už mě voláš. Tady byl ten týpek. Víte, že na tom jsme s baterkama docela bledě? To jsem doufal, že bude zamčeno. Nikdo není doma. Jdeme pryč. No, baterie. Tak to paráda. Ne, my budeme muset kolem toho úchyla. To ne. Nebo ne? Tak kudy kam? Dobře. Tak když tady ne. Tady taky ne. Tak pak tady. Ale ne. Ale ta fuck. Tady je ta díra.
takže ty tam zase bude ten rybí ksicht. Tak, a jak teda se máme držet u zdi? Vždyť nás to furt hází. Jo, on si tam má stoupnout sám. A proč to neudělal? Proč to sám neudělal, sakra? A známka inteligence. A teď tam něco bude určitě. Rožnua, bum, tak nic. Tak jste se nelekli. Najdi si svoji díru. Tam ta byla moje. Počkat, ale tady byli ti naháči. Hej, tady je nějaká mumie. Plynová komora. Tam nejdu. God. Always. Dobře. Oni nám to přeložili. Sledujte cestu. Ne, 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 ne! A už jsme v prděli. Jako to byla nějaká očista nebo co? Jako očista plynem, jasně. A Židům taky říkali, že jdou do sprchy a že je to očistí. A teď bum. Nebo ne? Tak ne, tak nic. Hele, tady je blád. Kámo. Co ti je? Doufám, že nám nedojde kapacita nějaké paměti tady. Hej, to ty jsi ho zabil? Teď budeme muset dolů, ne? Čekat nějaké spisy. A to zase bude nadlouho, že jo? To zase bude nadlouho, počkat tady zase, těsně vedle. Jeba toto místo. Fakticky jeba to tu. Umírání ze seznamu nejhorších věcí, jaké se mi tady mohly stát, přibližuje se čím dál blíž a blíž. Jo, to dává smysl. Nějaké dokumenty? Otec Martin, malíř prstem. To je ten, co tu chodí určitě. Jajajaj, tak zase střih. Takže tady se píše jenom o nějakém tomhle malíři prstem. To bude asi tenhle borec. OK, jdeme dolů. The fuck? No to snad ne. Nebudou tu nepřátelé, že ne? Co to slyším? Co jsem to slyšel? Baterie? A vysílačka, tu bychom si taky mohli vzít. Nebo ne? Nějaké šuplíčky dají se otevřít? Nedají? Kemo? Počkat. Ser na to. Tady jsou skříně. Ne, proč? To prdele. Proč tam jsou ty skříně, to by mě zajímalo. Tady bude něco, co se mi nebude líbit. Ty nejsi hodnej, že ne? Nevypadáš hodně. Ty jsi ho zabil. Když si každý budeme hledět svýho, všichni budeme spokojení nakonec, věř mi. Ty vole! Ty seš čurák! Ty vole, no tak to ne. Ty kokot vydrbaný jest. Dělej tam, zales. Už se dobývá. Tady nikdo není.
Drž hubu. Drž hubu. Hlavně teď drž hubu. Sklidni se. Jo? Klid. Hele, klid. Pěkně jdi. Ano. Jdi si svojí cestou. Proč je tady hned každej takovej agresivní, sakra? Baví je to? Baví je to na nás furt takhle útočit? To snad ne. Tak co, jdeme to zkusit? Ať nestrávíme celý let's play ve skříni. Mohli bychom. Pomaličku. Mi řekni, že tak rychle odešel. Nikdo tam není. A kam my se potřebujeme dostat, ale? Kde je ten druhý hajzl? Pověz, kamaráde. Nemáš tu baterky? Já se tu jenom podívám. Já ti nevěřím, já radši zavřu, jo? Neber to ve zlým, ale já ti prostě nevěřím. Baterka. Ještě něco. Baterky se nám teď hodí po tom dobrodružství ve sklepě. Asi ne, že? Kam šel ten druhý hajzl, pověz. Security. Tak jo, já se vám strašně moc omlouvám, teď mě vyrušil pošťák, takže kde jsme to skončili? Chtěli jsme do té security room. Tam je zamčeno. Jak jsme na tom tady? Kam zmizel ten zmetek? No, kam pak zmizel? Nějaká baterečka, co? A teď mám docela strach, kam zmizel ten sviňák. No, zkusíme to. Ne. Ta hudba se mi nelíbí. Ta hudba se mi vůbec nelíbí. Jo, je tady. Ty vole. Schovej se vedle mě, kámo, budeme sousedí, to bude boží. Jen tak dál, kámo, jen tak dál. My dva asi nebudeme kamarádi. Že ne. Takže chvilku počkáme, až odejde. Co zatím, o čem pokecáme, co o životě? Nebo o tom debilovi? Kam se dobývá, sakra? Že on dobývá tu security room? Že on dobýval tu security room. Takže chvilku se takhle zkusíme dívat, jestli tam náhodou není. Já se omlouvám, jestli to bude zdlouhavé, ale já jsem takový strašný posera. Že on dobil tu security. Tamhle.
tam je. Pozor na tú kameru. Baterečka. Baterečka. Tak. Kam šel? Kam šel ten trotl? Teď tu není už ani tenhle. Viděli jste ho? To je čurák, co tam dělal? Počkáme, až projde. A pak tam vyběhnem. Takže já doufám, že půjde zas... Ty vole. Nepípej, hlavně. Doufám, že půjde na druhou stranu. Na druhou stranu toho, kam chceme jít my. Tak. Už odešel? Zkusíme. Co tady? Jsi tu ještě? Už tu není. Ani tady. Paráda. Tak, pokračujem. A doufám, že nás tady neuvidí. Tady nic. Začínám se bát. Za stěna háči. Ty vole. V klidu, jo, hoši, v klidu. Nikdo nestojí o úchyly. Proč se nemůžu podívat dolů? Tak. Hop. Už zmizli. Ale kam šli a kam jdeme my? Sleduj krvavou stopu k východu. Tak ta vede do sprch. A tam se mi vzhledem k naháčům moc dvakrát, zrovna dvakrát nechce. Takže my budeme muset teď tady. Tudíž budeme muset někde tady. Aj. Oh shit. Oh shit. Viděli jste to, co já? On mu urval hlavu. Ha, hele. Do sprch, paráda. Tak. Můžeme se jí to sprchovat. A třeba nám taky urvou hlavu. Ale tady furt někde. Třeba to zavřít teda nemůžeme. Jdeme do sprch. Tak. Já tě chápu, kámo. Jsem s tebou.
trošku projdi přes prchy. No, když je to úkol, tak to bude zajímavý. A venku sněží. Nebo to je dešť? Tam byl ten háč. Viděli jste ho? Viděli jste ho? Já bych šel ještě dál. Proč teď se skočíme dolů? Já bych se skočil a zdrhal. Tak jak vím, že je to tam bezpečné. To je jedno, serem na to. Jdem tam. Takže to jsme obchcali. Tak, nějaké baterečky. Zde? Nebo zde? Nebo nějaké spisy, poznámky, něco, cokoliv. Ne? Tak si zavřem dveře. A podíváme se, jestli nemáme nějaké poznámky. Totální bezpečnost. Neumím se zbavit Chrise Walkera. Toho velkého škaredého kokota, který rád trhá lidem hlavy. Slyším ho stále něco mrmlat o bezpečnostních protokolech a izolaci. Co když on není ten problém? Co když se to snaží vše napravit? Těžko říct. My ti s tím nepomůžeme, kámo. Jo. Dokumenty žádné. Tak tam nejdeme, tam je tma. A kde je tma? Tam se nechodí. Teď se nedostane. Teď se dostaneme, ale nelíbí se mi to. Do prdele, tam se taky dostaneme. Tak. Co tady? Co máme? Projdi přes prchy. No, OK. Však tady nic není. Tak jo, tak tady nic není. A tamhle je to tlačítko. Co pak dělá to tlačítko? Nějaká baterečka? Kafe dal bych si. A zase sprchy. Ty máš peky! Jo, my tady do toho! Odem! Odem! Ty máš peky, nechoď za náma. Nenapadne tě to. Jsem lozit. Jsem se nevlezeš. To ti říkám, jsem se nevlezeš. Jsem se nevlezeš. Co jsme to udělali? Ty vole, špeky! Špeky ne! What the fuck? What? Ne, to si děláš prdel. Je vám to jasný, kde jsme? Tady on trhá těm lidem hlavy. To je on. To je on. To je on. Máme tu nějaké poznámky? Nemáme. Dokumenty? Nemáme. Ty jsi tak sexy, až to bolí. Víte co, já bych řekl, že tuhle čas s tímhle to ještě bude nadlouho, než tady kolem něj projdem, takže to si necháme až na příště. A let's play bude mít kolem 20 minutek, bude trošku kratší, snad vám to nevadí, ale příští díl si teprve dáme.
až procházením tohoto, protože fakt vypadá, že to bude ještě na dlouho. Takže já vám děkuji, že jste se dívali, pokud se vám video aspoň trošičku líbilo, hoďte tam like, po případě odběr, po případě nám můžete udělat radost a sdílet tohleto video nebo jakékoliv další video. No a ještě pro více informací lajkovat naši facebookovou stránku. Takže já vám ještě jednou děkuju a u dalších videí. Čau, čau!